Ahoj, děti! Podíváme se na dělení strana 6 a nejdříve si přečteme úvodní slovní úlohu. Ve třídě měli žáci dvě okna a chtěli si je vyzdobit květinami. Žáci přinesli do třídy celkem osm květin a chtěli je rozdělit tak, aby v každém okně bylo stejně květin. Kolik květin bylo v každém okně? Tak na prvním obrázku vidím dvě okna. Tady vidím osm, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ano, osm květin. Matý se k tomu říká, potřebujeme rozdělit osm květin do dvou oken tak, aby jich bylo v obou oknech stejně. Takže jak se to udělalo? Jedna kytka sem, druhá sem, třetí sem, čtvrtá sem, pátá sem, šestá sem, sedmá sem a osmá sem. Tak. A máme těch osm květin rozděleno do dvou oken. Můžeme o tom říct, že osm květin děleno dvěmi. To jsou ty dvě okna. Jsou čtyři květiny. Tady jsou čtyři, i tady jsou čtyři. V obou oknech je stejný počet. Můžu to napsat i takto. Osm děleno dvěma jsou čtyři, jenže to není matematické. Matematicky to zapíšeme takto. Osm, tyhle dvě tečky čteme jako děleno dvěmi rovná se čtyři. Osm děleno dvěma rovná se čtyři. Dělením jsme zjistili, že v každém okně jsou čtyři květiny. A máme zde dělení. Už se na něj těšíme.